No to si píš, že nám budou chtít pomoct. Jak jinak? Během našeho spánku ukradnou poklad a ráno nás jako probude skýrben. Máš pravdu, brácho. Nebuďte směšní. Podělíme se s nima a pak zaplatíme za pohostinost. Přáteli se má dělit. Mám hodně zásob nábojů. Mé zbraní je 5 kilo lehké.
pompílek a 3 kila čokoládových pompílek. Čekám na rozkaz použití záchodu pro nás. Zápasy. I když smůle v rýse stráží,
naší hvězda právě přichází. Černá kapča. Stráže, přivěďte ho! Ne, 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 ne,
Řekněte mi, jaké dobré skutky jste konali po celý rok. Bavili jste děti? Ano! Učili jste je být rozumnými? Ano! Pomáhali jste rodičům vychovávat děti? Ano! To je dobře, tak když jste si zasloužili zábavu. Mikuláš, některé naše pohádkové postavy se naučili být kamarádští, pomáhat si a podporovat se navzájem. A někteří už dokonce vědí, jak očinit svou vinu za špatné skutky. To je dobře, to je moc dobře. Milá hvězdo, doufám, že druhá, kterou jsem ti poslal, je v pořádku. Ano, je v pořádku, Mikuláš. Výborně, tak to mi bude po ukončení plesu potěšením. Potěšením za všem účastníkům jedného plesu krásné dárečky. Přátelé, to mě všichni poblahopřát šťastné a veselé Vánoce všem našim divákům, čtenářům i fanouškům počítačových her.